koukání v rohu modré Kristýna Děkilová, Rýčiš na rozhodně 1990. Místa. Výborně, a to stačí, nic jsi nedělej, on přijde dál. Klidu. Thank you.
Poi, Davide,
dva cvrkání, šťastně zvítězil. Mezi jeho úspěchy uvádí vicemistr Polska ve váze 75 kg. To je hostující borec v rohu červené, Daniel Adamec. Oh!
končíme. Před námi poslední utkání, super těžká váha. Pavel Dorotický za tým se Ostrava proti němu. Michal Nezruka. Thank you.